je to symbol, ale zároveň je to i možnost sebereflexe a poměření těch věcí, které proběhly za těch 100 let, historických událostí. A zároveň i uvědomění si, co se za těch 100 let stalo s tím naším prostorem, co se stalo s národem, co se stalo i se společností jako celkem. Takže pro mě je to především symbolická věc a možnost určité sebereflexe. České národní kořeny nebo identita určitě souvisí s tím, jak tisíc let česká společnost prochází vlivy, kdy my nakonec jsme kulturně příslušníci západního, nikoli toho balkánského, byzantského, východního civilizačního okruhu a zároveň je to samozřejmě křesťanství, které možná není teď tak prožíváno nebo je vnímáno spíš jako kulturní fenomén nebo nějaký kořen, který dneska třeba už nevyžuje tak silný strom, ale je to v zásadě pořád to, co formovalo ten národ a co kulturně i nábožensky tu společnost definuje. Mně se všechny tyto pojmy vlastně spojují v tu křesťanskou identitu. To, že jsem praktikující křesťan, je to výraz těch hodnot a oni se propojují, protože Jan Sokol sice říká, že by se nemělo říkat hodnoty, že to je něco měřitelného, což neodpovídá, takže možná ctnosti, ale tam můžeme přidat i milosrdenství, solidaritu, úctu k životu a mohli bychom pokračovat jako soucit a určitě bychom dokázali vyjmenovat celou řadu. To znamená, mně se to všechno spojuje v tu moji osobní víru, že tyto hodnoty jsou nastaveny jako křesťanský ideál. Ideál, který nám přines Ježíš Kristus s tím, že všichni jsme nedokonalí a naším úkolem je nerezignovat na to, že nikdy dokonalí nebudeme, ale neustále reflektovat ten ideál s tou naší každodenní realitou a snažit se být lepší. A když selžeme, což selháváme, tak si to přiznat a snažit se to buď napravit, nebo si to aspoň přiznat a říct si pokorně, že je potřeba na tom pracovat a překonávat vlastně i někdy to své sobectví, které je přirozené každému člověku a naopak milovat ty druhé jako sám sebe a to není jednoduché. V současné politice, já myslím, že o tom pěkně mluvil i Masaryk, že se tak nějak předpokládá, a mluvil o tom i Čapek vlastně, že se předpokládá, že ta hra politická má nějaká základní pravidla, nějaké axiomy, to znamená, že se pravda používá jako nějaký nástroj, kterým se pracuje. Dneska bohužel lež patří k normální výbavě některých politiků a to je velmi nepříjemné, protože tím, že se relativizují mnohé hodnoty, tak tím se samozřejmě relativizuje i pravda. Říká se, každý má svoji pravdu a pravdu má dokonce ten, kdo má většinu. A to je zcela proti smyslu demokracie a je to i proti mému přesvědčení, protože pravda se nedá odhlasovat. A myslím si, že právě to nebezpečí relativizování některých postojů, hodnot, principů je velmi nebezpečné, protože potom vlastně může dojít k tyranii většiny, může dojít k tomu, že momentální emoce, momentální přesvědčení může převážit a může to dopadnout tak, jako jsme to viděli u nacismu nebo u komunismu. A v tom vidím velké nebezpečí.